Milí diváci, protože se vám tolik líbil minulý k 500 odběratelům, rozhodl jsem se pro vás hned v úterý 27. října uspořádat živý komentovaný přenos z naší tolik oblíbené nekonečné série, přímo na mém YouTube kanále, který začne přibližně v 9 hodin 30 minut. Odkaz přímo na tento přenos najdete v popisku tohoto videa. Hezký den!